Tak já tady teda dodatečně nahrávám voice over přes to video, takže zapla jsem na AC1, nemáme žádnou nic, takže přepínám na AC2, tady je napsáno, že je charging blocked, nevím, co jsem tady teďka říkala, no to bohužel ten zvuk nenahrálo, takže koukneme, co to ukáže dál, potom vám řeknu, co jsem říkala. Máme asi na tu rezervu, že se snažím kliknout, kde bohužel se nic jako neděje, nemůžu nic nastavit, co se toho času týče. To auto je 12 hodin už napojený a vlastně nabíjelo jenom 2krát v těch úsecích. No. Potom jsem zkoušela, no pak se mi vypla obrazovka, to ne, to hned naskočí. Potom jsem zkoušela na toho servisního kolečka vpravo nahoře, kliknout, co tam bude vidět, myslím, tak teď mi to asi ukáže za chvilinku. No, bohužel to nevzalo ten originální zvuk z toho videa. Jo, takhle to vlastně vypadá už těch 12 hodin, kromě těch 3 bloků, kdy to teda nabíjelo. To auto se nabíjelo během těch 3 bloků, od 9 do 10, od 1 do 2. Tak zase zpátky do charge, teď jsem zkoušela, tady je ten servisní kolečko, co je nastavený. Tady jsem chtěla ukázat, jaký firmware update máme, ne na jakou balanci jedeme, to jsme zkoušeli i 16 000, zkoušeli jsme všechno, nepomáhá to. Firmware update jsem chtěla ukázat, na kterým updateu teda mám tu aplikaci. No, a to je tak asi jako všechno, co tady jako já vidím, no. Nevíme prostě, co mám dělat. Tady vlevo na tom current mám 25 nastaveno, ono to třeba ani nereaguje, že já mám 25 nastaveno, když napojím to druhý auto, tak ono to pak začíná na těch 32 nahrávat, nabíjet a pak to vyhodí pojistky. Takže, ale to jako není takový problém, to by se asi dalo řešit až potom, pokud bychom vůbec byli schopni jakoby nějak nabíjet, že jo. To auto jakoby zodpovědně dlouhodobě. No, nic víc tam prostě není. Já se tady proklikávám prostě na těch možných jakoby tlačítkách, což jenom to Current 25A, Charge Option Device. No, takže takhle. No.